Víš co? Chceš to převádět? No. To si dá. Ale tak jako když přijdeš za mnou, tak já fakt bych Na polu Má to větelu. někdo kapesí. Debá tu těch do kapesí. No, někdo se No ten já vím, já štusný. jsem nechala To jako, co myslíš, jako na polu větelu chytla a kapelu? netuším, kde jsou. Truhle, nebo vzadu, nebo pod postelí. Tyhle nebo vzadu. Ano, v druhé truhle, nebo ve třetí truhle. Foť si můj chromý prst, jen si ho foť. No to jenom natáčím. Je takhle. Jestli se ptáš, že by to chtěl. Já to natačím, jak to zkazeš. Koupil Martin. Když jsme ho povolili, tak táhne sám. Tam nic nejde vidět. Míša se přitahuje? Kolik stačí ti to? Jo. Já jsem tam nějak se zamotal. Na polu větelu, tralalalialu. Já si ale budeš muset taky asi uvádět nějak. To je to John Pásek.